Pro všechny dobříšské florbalisty se dnešek 27. února stal svátkem, jelikož nás navštívili mistři z Tatranu Střešovice. Naše dobříšské florbalové družstvo mužů mělo tu čest se utkat s týmem veteránů Tatranu Střešovice a že se bylo během večera opravdu na co dívat. Přestávky zpestřil hudební program Rádia 1 a také týmy z aerobik studia Orel Dobříš, které nám představili své sestavy. A jak se zrodil nápad uspořádat tuto akci? Tady došlo k rekonstrukci haly. To je prostě nádherný prostředí, až to vypadá jak americký střední školy z těch filmů, jak známe, a říkali jsme, že to musíme nějak oslavit, jak jinak než prostě sportem, a získali jsme kontakt na ten z Střešovice a to jsou výborní sportovci a jde jim o rozvoj sportu a to akceptovali, takže tak to vzniklo. Čistě prostě, že takhle nádherný prostředí tý nově zrekonstruované haly pro florbal a pro ostatní sporty jsme se rozhodli nějakým způsobem oslavit, uctít. Tato akce by mohla být jako odrazový můstek pro další akce, které spojují všechny oddíly sportovní na Dobříši a které podporují vzájemně společně dohromady jednu věc. A to je sport a kultura. Cílem akce bylo podpořit sbírku na podporu dobříšských varhan. Za každý vstřelený gól do branky střešovického Tatranu dobříšské mužstvo přispělo 100 korunami. Nakonec tedy bylo úspěšně vybráno 500 korun. Tuto částku brankář Tatranu Střešovice Tomáš Kavka zdvojnásobil. Velice mě to překvapilo, že se mi ozval telefon, v telefonu pan Siboch a říká, uděláme pro vás akci na podporu dobříšských varhan. Nechtěl jsem na to ani věřit, ale nakonec se to velice přivítal. Je to krásný, že město Dobříš tímto způsobem se zapojuje do podpory projektu dobříšských varhan. Naše původní varhany v Dobříšském kostele poničil červotoč. Stalo se to tak, že v podstatě varhany byly postaveny v roce 1898 dílnou Josefa Vanického z Třebechovic a hned při první světové válce byly odebrány cínové píšťaly a nahrazeny zinkovým. Nedostatek finančních prostředků pak za války a za komunismu zapříčinil špatnou údržbu a tudíž destrukci celého nástroje. A jaká částka byla vybrána tady dnes? Máte už představu? No, když to vidím v té kasičce, tak si myslím, že se pohybujeme kolem 4000 korun. Už to máme nacvičené z různých benefičních koncertů, kdy také děláme koncerty jako na podporu varhán. Letos máme připravených 10 benefičních koncertů. A podle toho, jak se dívám na tu kasičku, tak to vypadá tak cirka 4000 korun. Jsem velice rád za tuto podporu. A nyní se dozvíme, jak si zápas užili samotní hráči. Tahle famózní akcička byla perfektní, perfektně zmáknutá do posledního puntíku díky skvělým varhanům a místním fanouškům za perfektní podpory. Děkujeme. A my všichni doufáme, že se tady dočkáme nějakého dalšího legendárního zápasu. Pro Dobříško aktuálně, florbalisti Dobříš.